Jak jsou občané spokojeni se službami v sociální oblasti, co by změnili a co jim úplně chybí? To jsou otázky, na které hledá Kopřivnická radnice odpověď prostřednictvím ankety dostupné například na webu města. Anketa je určena pro všechny občany města Kopřivnice, včetně místních částí Lubina, Míší, Vlčovice a pro občany města Štramberk a obcí Závišice a Ženkalva, s kterými společně plánujeme. Vycházeli jsme z vlastní sociální práce odboru, vycházíme ze zkušeností z předchozího plánovacího období a vycházíme ze spolupráce s poskytovateli sociálních služeb. První plán sociálních služeb byl v našem městě schválen v roce 2008. V současné době radnice plní třetí a zmiňovaná anketa bude důležitým podkladem pro tvorbu čtvrtého plánu na léta 2022 až 2025. Protože plánování probíhá komunitním způsobem, tak zapojujeme laickou i odbornou veřejnost. Snažíme se o maximální zapojení občanů formou různých průzkumů, anket a veřejným jednáním pracovních skupin. Co se týká třetího komunitního plánu, který právě probíhá, je u svého konce, tak zhruba ze 17 aktivit se nám podařilo nastartovat nebo zrealizovat zhruba 12. Můžeme jmenovat třeba výstavbu nebo opravu bývalých jeslí na ulici Francouzské, kde vzniklo komunitní centrum Pětka, kde vznikly bezbariérové prostory pro denní stacionář Kopretina, který se tam přestěhoval. Vybudovaly se sociálně terapeutické dílny na ulici Školní, kde je provozuje Slezská diakonie. Co nás čeká, třeba v letošním roce by měla začít výstavba domova pro seniory, kterou by měl realizovat Moravskoslezský kraj. A aktivity, které může každý ovlivnit, jsou ty, na které my se ptáme právě v té anketě. A pokud nám ji lidé vyplní, tak nám odpoví na otázky, jaké služby by jsme měli podporovat na území města nebo rozvíjet. Vytištěné formuláře jsou zájemcům k dispozici také na úřadech v Kopřivnici, Štramberku, Závišicích a Ženklavě, případně v Kopřivnické knihovně a v informačním centru. Na těchto místech je možné vyplněné dotazníky také odevzdat, a to nejpozději do konce října.